Já nepotřebuju vidět. Myslím. Yes, jedna. Čum, tak jsem to kurevsky dobře vymyslel. Dva, tři. Takhle se to hraje. Tak. A to jsem dělal proto, protože vím, že teď tady babyna může odsaď vylíst. S trochou štěstí, ježiš, tohle bude průser, to ona nedá. Já se budu stekat. Do něj se trefí. Paráda. A tím pádem se snad trefí i tady babyna. Hena je navázaná, takže to by mohla dát. Ty počkejte, já mu můžu ještě takhle bumbácnout. To se nikdy snad nepovedlo zatím ještě, ale neva. A takhle je to dobře rozhraný. Takhle jsem velice, velice spokojený. Can't give up. Já se nebudu radovat, když budeš umírat, jelikož ti věřím a dobře jsem si vsadil. Dobře, Korbo, dobře. A Frimíčku, děkuji moc krát za follow a vítám tě tady. Jdu na to, pojď. Ouš. Dobrá rána. No, tohle naštěstí v pohodě. Četující poprvé a má saba. Frimičku, čau čau. Zase jako úplnej noob, ale myslíš, že bych BG2 rozjel. Myslíš trojky nebo dvojky? Hlas po spánku. Myslíš trojky, dobrý. Nevím, hele, musíš se pět na Steam. Still on my feet. No a teďko. Tady si popojdeme k pánovi. Swift and lethal. Make way. Can feel death's cold grip. Ooh. Tady si taky popojdeme. Jdeme na něj. Time to push my luck again. No a tady máme dva jediný, co můžu něco dělat. %85 do prčic. Nice. Halo, jenom pozdravím a myslím, aby se nevystavoval spoilerům. Dobře, trochu puchu. Vítám tě tady. To je ještě i tohle můžu vyspoilerovat, to je fakt strašně těžký. Něco hrát? Zatím proč sázet na smrt, když ještě nejsi v aktu dvojka a když prohraje, tak aspoň těch 25k se rozdá jinam. Ono se to pak vrátí postupně, no jasně, že jo. Tak jenom připojit k němu. Výborně, malička. Jasně. Tím jsem tak nějak aj čekal. Je to tam, čete! Pouhouda. Tak, level 3. Metal Magic. Spelíček. Level 2. Mňami, mňami, mňami. Docela dobrý. Hmm.
A na tohle se hází... Jaký saving throw? Constitution saving throw, OK. Constitution saving throw, zajímavý. Greater invisibility je dobrý, ale invisibility je podle mě sračka, takže hold person asi dáme. Meta magic dáme. Quicken spell, to je podle mě silný. A tady potřebuju si změnit ten ice knife za... Přemýšlím, co spojit s tím twin spellem, nebo jak se to jmenuje. Linger serve to a target with a bolt lightning. To by mohlo fungovat, ne? Čau, já psat ještě, čau. Když si vzpomenu na War Tales, když můj ručišník občas trefil mého společníka v partě, nebyl jsem moc nadšený, chápu. Taky věd, jako to hra, která mě láká, ale upřímně u ní čekám na nějakou slevu a zatím se jako nedostavila. Tak. A tohle jsem ještě... Zkusíme, jestli to bude fungovat. Vortové si myslím na Xbox Game Passu. Aha! Že to je dobrý, ale já se snažím přemýšlet, který ty spely já můžu u Sordsky Elionko využít jako a zkombinovat s tím svým twin spelem, víš. A nevím, jestli tohle funguje, ale prostě to budu zkoušet. Tak různě to jako měnit. Samozřejmě. Takže takhle. Třetí level dobrý. Tak. Jo, on má ten jump, to je cool. Kdyby měla kouzla, mně přijde ten Battlemaster nejzábavnější. A on šampion nejmíň. Děláme takhle, dáme si tři manévry. Both your action and bonus action on a turn to attack a target with advantage and deal an additional. Tohle je dobrý, ne? Ale taky dobrý, že bych mohl někoho schazovat dolů.
asi takhle. Vidíme. Šerevehu, čau čau. Tady jsem se podíval, ano, je to na Game Passu. OK, děkuju, Lukáši. Tak to, možná můžete mi to ještě tak napsat, Izu, prosím, do PMky nebo něco takového. Hodokvás, někdo se uklikl, z RPG neexistuje. Je to tak, no, Midnighter to byl, já ti ho i prozradím. A objednávám si zase sushi. Jste na mě všichni, teda, pár lidí je tady totiž na mě milejch, víš, Šorevehu. Gertmane, čau, čau. Já Vortex, no, že bych si to přes Xbox, přes Game Pass mohl stáhnout. Takhle se mi to pozdává. Takhle je to fajné. Si pak chci celou reskinout. Já nevím, jestli jako bych chci, aby měla trickery domain. Já vím, že jako roleplayově je to lepší k tý šár, ale celkově mám pocit, že to vlastně moc jako k tomu nesedí. No, uvidíme. Uvidíme, četároš. Jo. Ale tenhle, ty vole. Okay, co on bude? Co mu dáme? Asasina nebo Tifa? Asi Asasina. Jak ho hrajou teď kont? Určitě Asasina. Protože já ho hraju hrozně, že jde dopředu, všechny jakoby zabíjí a čistí to předtím, než vůbec jdeme do kombatu, prostě zbytek na zbytek, takže to asi Asasin je fakt dobrý. Tak jak ho hrajou, no. Ty jsem tě prodal nebo obsal Ďáblovi. Ne, já se na to brusím zuby celou dobu, Lukáši, ale jako budem hrát někdy později, teď na to není čas. Vím, že má Thief, má bonus akce navíc, jo. Jsem hrál za Thiefa, když jsem to hrál na Dark Urge, Elionko. Lekrame, čau, čau. Tak jo. Tak jsme to zvládli, čete. Pokračujeme v krasojízdě. Tak už jsme tady některý nepolútili ještě. OK, tak. Vypadá, že je to jinak hotovo. A náš první dungeon je za námi. Chci to hrát a stále čekám na lepší češtinu, je mi to jasný. Tak to mám, myslím, i Air Cables. Čeká Bake na lepší češtinu. Hrám žál si spíš kvůli svým divákům, než kvůli sobě. Nádhera. Speak with dead. A samozřejmě, komu to dáme? Komu to dáme? Dáme to sobě. Haha. Strohali jste. Ještě jednou moc krát děkuju Midnighterovi za 5 klíště. Top doníčko dnešního dne. Za chvilku mi díky němu přijede luxusní papáníčko. Klobouk dolů. Děkuji moc. Takhle si mě hýčkat. Chci brzo vést samomluvu, jasně že jo. Now, I have a question for thee.
What is the worth of a single mortal's life? A je to tam. Tak, čete, tohle to nechám na vás, mě to zajímá schválně, jo. Že jste to dělali už minule, ale já si jenom tak jako vošéfuju, trošku si zčekuju vaše morální hodnoty. Kolik stojí, jaká je hodnota jednoho lidského života? Jednička je, proč se ptáš? Dvojka je, někdo to takhle mluvil, o čem to mluvíš, o kom to mluvíš teda. Trojka je, trošku jsi mě vyděsil, jo, aha, tak to bude až potom za chvíličku. Čtyřka je, jo, a tak, jasně. Tak až ten další, jo, další díl. A dobrý, jste zmrdi, všechno je v pořádku, nic se nemění. Dobrý, svět pořád drží pohromadě. Because that would be senseless. Wilt thou answer my question? So I ask again, what is the worth of a single mortal life? Tak, dochází mi jídlo, že vy zatím hodnotíte, čete, co mám odpovědět, jo? Tak, mrkněte, hlasujte, já nebudu dát ani bírat back cenu a za minutku jsem zpátky, jenom si dojdu dolů pro suši. Tak jo, jsem zpátky. A jestli jste přišlo sushi, tak je buď hodně čerstvé, nebo už dávno ne. Uvidíme. Mňami, mňami. Mňaminky, mňaminky. Koukněte, jak se mám já. Koukněte, jak se zase mám. Ještě tady mám. Jsou strašně dobrý mimochodem. Jsem ochutnal minule. Jo, velká paráda. Nad minou plavou z krabičky, no. Chat mi to zjednodušil. Jako vždycky, chápu. Nepřekvapí mě to. Když jsi obědval, já se to dosnídal. Ne, teď teprve takhle jako budu takhle svačit a tohle to si nechám na později. Terka to doufám nevidí. Aha, tady Elfie, hele. Some mortals live much longer than others. I can compare them. To je kult, jsem tam minulé, myslím, neměl. It is mortality, just the same. Very well. I am satisfied. We have met, and I know thy face. We will see each other again. Tam bylo 0%. Jo no. Cej, to bylo jenom fake. Farewell. Čete. A jdem pouku, děkuji dneska za follow. Díky. Strange coin. I wonder what it's worth. Já vím, k čemu je, ale nebudu ti to zatím říkat, postavičko moje. Tak.
Teď je tu další a upřímně si myslím ve skutečnosti vlastně problematičtější věc. Jo. A to je tahle část. Jak říkal, že tady dobře zní, jako kdyby prostě říkal, už mě to nebaví, ale musím. Mě spíš vždycky děsí u toho Jergala, jak říká, jakoby, znám tvůj obličej. To je jako fakt creepy. To fakt nechcete, aby vám říkal lič. Podle mě. Tak. Jdeme dál. Asi budu někam házet jinam. Asi sem takhle na stůl, to je dobrý nápad. Jde to twinnout sválně? Nejde. Jsem si to myslel, bohužel. Okay. A jde twinnout tohle, což je pecka. Tak, ty určitě ne. Se tady rozejdeme. Uložím to, jako kdyby to měl nějaký důvod, protože stejně je to jenom jeden save, ale... Someone's left a trap out for us. Kolik on má na disarm? 2, 4, 5. 8. Wits and blades always sharp. Time for a boost. This way. Let's have some fun. Radši na jistotku. Kdyby tam byla devít, kdyby tam padla jednička, bych se fakt smál, čete. Dobré. Už to počítáš, když je to napsaný bonus? Ono mi to sčítá. Asi jsem zvyklý z D&Dčka, Lukeši. Mám pocit, že to víc hraju. Nevím. Tak. There are traps about. No, perception failed není úplně dobrý, no. Už to zase dělá vždycky věci jinak. Ne, prostě jsem pak jako debil. Některé věci dělám jinak, protože nevím, jak se dělají správně. To je jednoduchý, Janku. A trap. Someone doesn't like visitors. Tak, teď se podíváme, my potřebujeme perception. Shadowheart. Ještě taky dobrá. I'm ready. Whatever it takes. Fakt mám, že to je pocit, že tohle... Vím, že je asi jako zdlouhavý, ale hrozně víc to, o dost víc to připomíná D&Dčko, tím jak to hraju. Fuck! Uf, jsem se lek, že to je jednička. Dobrý.
there are traps about. Oj, Baldur trojky, když jsem na home officeu, lahoda, kam vítám tě tady, no jasně, mám radost, že vám to dělá radost. Velkou. Tady je hodně pastí, no. Já chci být opatrný, já myslím, že to jde vzít a mít pohodu, ale radši se tady bojím nějak, no. Uh-oh. Uh-oh. What am I to do? Mustn't let anyone see. Looks like a trap. Kdyby to bylo starý D&Dčko, čete, Baldur's Gate 2 třeba, tak za to disarmování dostávám XP. Vždycky grindilo hrozně, si pamatuju. Ve dvojkách za to bylo dokonce jako fakt hodně. No my máme teď problém, protože... No měl to Perception aspoň... Já mám Perception plus 2, ok. Woody, ty vole, pojď. Nebo učení kouzla ze sitku, přesně, to se taky pěkně grindnilo. Takhle mi to vyhovuje. Proč se Lasa plíží? Nevím, mám pocit. Tady mám pocitově pocit, že když se plížíš, že víc jako dáváš pozor kolem sebe. Ale jako nemá to vlastně nějaký, řekněme, úplně racionální důvod, no. Nemá to vliv na perception, ne. Nemá. Move unseen. Be careful. There are traps about. Jako možná vlastně jako podvědomě, když totiž se plížíš, tak jdeš pomalej, jo, a já se bojím do nějaký tý pasti vběhnout, tak možná, nevím. Ale jako... Plížení, když tam okolo nikdo není, je jediné plížení, které ale co vyjde. Au! Au! Tak a tady, ne, takhle, přesně, obejdem to, tady ještě podle mě nějaká past. My face protects me. No time to waste. Best avoid that trap. To je jediná? Best avoid that trap. Dvě. Tři. Tak a strana, pojď. Já jsem dostal nějaký achievement, chaté, víte jak? To jsem nechtěl, kurva, ok, dobrý. Já jsem se taky plížil, víš, času na reakci. Děkuju, Jack Knighte, vítám tě tady. V prostech to plížení pomáhalo, ne? Dělal jsem to pak automaticky v Balderech. Ano, ano, myslím si, že právě jo. Jako z nějakého RPGčka to mám naučený, ale nevím, z kterého firmy. Musí, Šorevek bude vidět, jestli se to v Pilarsech takhle dělalo. Tak, poslední. A je to. Z X-komu to určitě nebude, to ne, no. Mě zajímá, jestli to jde celý prosníkovat, Tory, ta hra. To by mohlo být vlastně docela vtipný. Ok, máme to. Snad, v pohodě.
ready. Have to keep pushing. Spokojení. Už se neplížím. Dobrý, ne? Tady v tom nikdy nic v životě nebylo, že jo? Tady prostě jenom je tak, jako aby to tu bylo. No, když tady vykrademe. Nice. No je to. Ano, pro se plížení nutné, zvláště když se dělá Relative Pacifism Achievement, zabít za celou hru i 185 nepřátelů. Aha, nevěděl, že tam je, to je cool. Já nevím, jestli to jako dělat, no, zbytečně si na to tady 3, 4, jo, vy to tady máte, už to vidím, jasně. Marhara. Vidíte, já se díky vám ještě to D&Dčko naučím. Tak, to máme další věc za sebou. Musíme se radovat z každé maličkosti. Kam půjdem dál? Na harpie. Otázka je, jestli jsou harpie humanoidi. Asi ne, co? Verčo, děkuji moc krát za raid. Vítejte tady. Horáci, Spady, Daddy Angele, Mirdusy, Zemelu, Piggyho na Lejvárno. Vítám vás tady. V korporaci, vykřičení korporaci, dozvíte se víc. Hrajeme Baldur's Gate 3. Je to druhý stream. Já jsem to jednou dohrál, ale hrajeme Honor mod. Dokonce se tady chat sází, jestli to přežiju nebo nefunguje. To vlastně jako Iron Man, udělám jednu chybu a jsem v hajzlu. Jo. Ostravské Lito, čau čau. Nosky paničko, taky zdravím. Geekoši, čau čau. Takže tak, je to velká zábava, minimálně pro mě, nevím jak jako pro chat, tak pokud byste chtěli mít takovejhle jako RPG kanál zapnutý dneska, třeba při práci, kde jako budete koukat, jestli chcípnu nebo ne, tak jako škodili by mi nedržet palce, tak jsem sám zvědavý. Garku už jsem nedojel, ne, mě přestal bavit. Po, vlastně ke konci prvního aktu mě přestal Dark Orch bavit. Hezká kamera, děkuju, to je tím, kde je před tou kamerou, jinak je vlastně jako ve zkušenosti strašně hnusná. Dělám si prdel. No jako nedělám si prdel, ale... Ale vlastně jako jo, anebo jo, já nevím. Velmi rád se zdržím, já budu držet palce, na rozdíl od nosky panička. OK, Horáci, fajn. Když to poslouchám, aspoň nemusím řešit debilitu zákazníku. Čau té, třeba budeš řešit moji debilitu. To nikdy nevíš. Je středa, právě ses naběhl, takže máš upravenou židli, že si děláš prdel, jo? Jo. Mám dilema, zda sledovat nebo ne, ještě jsem to nedohrál, tak aby jsem neviděl spoiler. Jsem v prvním aktu. Více mě skoro na začátku špajde, takže... Musíš si říct sám, no. Na debilitu zákazníku se do práce dnes těším, OK. Tak dobrý, seduj. No. Třeba se naučíš aspoň nějaké techniky, mechaniky, třeba taky ne. Uvidíme. Tak, tady to máme hotový, vyčištěný. Tím pádem můžeme v pohodě a v klidu do druidského hajku. Pokecat tam a vyčistit to pod ním. Teoreticky. Třeba plížení v místnosti bez nepřátel. Tady by polevko. Kazíš mi tady moje flexení. Snažím vypadat dobře, víš jak. A...
první 5 minut pro ty diváky a ty mi tady dáváš takovýhle reality checky. Tady někde byla taková ta schovaná truhla, myslím někde. Vidím. Tady. A je našel, čumte. Hustý, ne? Viděli jste voní? Já jsem ji třeba mysnul asi 4x. Lejzel je dobrá, že dokáže doskákat skoro všude, no. Nebo počítání bonusu, když to má 2 cm předtím. Čete, nechte to! Koukejte, jaký je tu výhled. A? Už v druhým runu jsem ji viděl, ale popravdě díky streamu. OK. No to je tohleto. Jako kousek té lodi, jo. Tak pojď, Lejzel. Tebe zvědavej, tenhle run. To je story. Prosím, to, co máš za postavu? Sorcerera? Na třetím levelu. A můžeš se ptát klidně dál od toho tu sem přeci. Já myslím, že znáš Loality. Myslím si, že jo. Znám, no. Taková krásná černovláska, která se proslavila jedním movem, jestli se nepletu, u Automatona s Elixírem, o kterém mluvil i Sven Vinky, což je šéf Larianu a spousta lidí díky tomu o ní ví. Včetně mě. Only if my people extract them. The only other cure is the blade. Okay. That's curious. Tak, tady myslím, že už dál nic není. Možná ještě jedna krabice, ne, možná, ale nejsem si ti jistý. Zkoumáme to všechno. Já to jako potřebuju nahnat XP, kdekoliv to jenom jde mimo fight. A nebo poušny, to je taky. Taky možnost. Tak, super. Mage armor, věc, co budeme potřebovat. No. Počkej. Já mám 13. A kolik dávám mage armor? 15? To dexterity. A to se hodí. No. Já na celý den, ne? Jestli se... Jo. Že já na to zapomenu vždycky. To je ten největší problém tohohle spelu, čete. Vlastně jakýkoliv spelu. Že na ní zapomenu. Já znám vlastně jeden spell, ten se jmenuje Fireball. A ten si vždycky vzpomenu. Teď jsem si vlastně zapomněl i na tohle, že jsem to chtěl dát. Tady babyně. Když se nedá Anormat. No a je to fakt dobrý, ten Anormat je v tomhle tam hrozně zábavný, že mě to nutí přemýšlet jako jinak. Tohle jsem taky chtěl použít proti těm. They deal half damage with weapon attacks using strength. Tyjo, takže na nějaký jako nablízko, to velká pecka. Si pak musím tady vyházet ty věci do inventáře pořádně. Ale já jako bojím se to dělat, abych nestrácel čas, protože si říkám, že stejně chcípnu, rozumíte?
Aren't you worried your kind will punish you for consorting with us? My name is Lazelk Chokki. And my kin will understand my need for servants. They will help you, but only if I ask. Holky se mají fakt rádi. Funguje jim to. Jednou umřeš, ale ne dnes. Uvidíme. We will see. There you go. Jo, tady je druský a já tady vlastně ještě někde ten tajnej. Myslím, že kde? Tady za rohem, ne? Myslím. They pursued the Nautiloid. Perhaps they were trying to free you. A vain notion. I am one of them. Goblin traps. Will not be a burden to my queen. Tragedy. Smell the filth. Smell the filth. Tak. A dáme si. Pro jistotu odpočinek. To je to taky nebezpečný. Co je dnes, proč to protahovat? Může to stát, může to stát. To je ještě ten včerejší run. Je to tak, Gíkoši. To je ještě včerejší run. To zní jako, že mi úplně nevěříš. Wrong me how? Oh, say, murder or theft? Killing is good. It culls the weak. But theft would be paid for painfully, a thousand times over. Hmm, good to know. Tak, na to. Astarion, určitě první. Všichni ve steltu. Pojďme. Já se taky trošku bojím, čete. Já nevím, jestli ono to na mě útočí. No já jsem tady odsaď nikdy nekillil, takže to je super. To je nový. To bude pruser. Jestli to na mě začne útočit rovnou. Ta bedna není dobrá úplně. To bude pruser. Glowing eyes are so rarely a good sign. Best tread carefully. Mm-hmm. Ne, ještě nemám. With every breath, a purpose. To strašně líbí, jak šeptají takhle. Když jsou v tom steltu, mě hrozně bá. Tady pryč od toho výbuchu, ale blíž, kdyby se cokoliv posralo, se snažím teď jako udělat a mít jako Astarion aspoň na dohled, kdybych cipnul. To nerozi, tam mě baví. No jasně, tak od toho tu jste, podle mě tím je to atraktivní, no doufám. No. A já to zkusím projít. Jo, a to je plus. OK, dobrý. Give him something to cry about. Snad se neotáčí, no, tenhle, ale já mám... Keeping low. Ale já... No,
one knows about this damn weapon. Počkat, já myslím, že jsem si vzal ještě takový to, co můžu posouvat. Ne, ne, nevzal jsem si, asi jsem zapomněl. OK, nevadí. Tady je ta bedna spíš nebezpečná, takže ji vezmem. Nebudem to riskovat. Dusty Lofe, čau, čau. At least we got the druid to keep ourselves entertained. He's boring. Let's find another one. Ale jakoby ty goblini. Jakoby asi jsou rádi, že to je takový to, když prostě máte na píču konverzaci s někým. Jo. Fakt vás to nebaví. Samý small talky o nějakém druidovi prostě ve fantasy světě Forgotten Realms. Máte v partě goblina úplnýho kokota. A celou dobu si tajně přejete, aby ho někdo pobodal. A jednoho krásného dne se to vyplní. A vy děláte. OK, dobrý, dobrý. A užíváte si to ticho. A nereagujete. Jo, ty se teď usmívají dole. Mají konečně chviličku, krásný den. Protože tady ty vole tracker worm konečně zavřel hubu. Teším ve přání, to mě nepřekvapuje. Ale ten Astarion je teda úplně mega OP, jo. Já tohle dám možná tak ještě na jednu ráno, sválně. A ještě můžu znova střílet. Mám výhodu, takže můžu dát znova assassinate, protože ty vole! Ty jsi takovej namástrovaný zmrdeček, kámo! Nádhera. No a ještě se schovám. To byla chyba, jsem měl dělat v obráceně, ale to nevadí. No. A rovnou tam naběhnem tady s ostatníma. Oh, tyvo, já se nemůžu smát, mám zlámaný žebra. Radovský koši. Jeden krásný den ho pobráte, teda co? To si přeju v práci denně, akorát jsou ještě pořád všichni naživu. Nemáš za kamaráda Astarionatory. To je jednoduchý. Astarion Elite. Vidíte, jak ho krásně používám, Astariona. Jako, pojďme si naprosto bezproblémově říct, že tahá. Ten týpek jako zatím tenhle ten run tahá. Hitko, čete, dejte mu jednorožce. Hitko se zbláznil. Další do party, tady. Korporátní RPGčkové. Moc si toho vážím, děkuju za ten skok do neznáma, Hítko, snad se ti tady dál bude líbit, děkuju moc za první sub po své ose. Děkuju moc. A mimochodem máme sub goal, velký, vím to, ale kdybychom ho rádou hitnuli, tak mám pro vás nový obsah. Vy co máte rádi třeba Krotitele draku nebo D&Dčko a tak podobně, tak když to hitnem, tak já pro vás udělám one shot, nějaký jakoby z světa Forgotten Realms. Zkusím oslovit, vím, že určitě se svojí Terkou a chtěl bych oslovit určitě ještě Matěje, ale nevím, jestli by mi to schválil, jestli by řekl, že jo, takže ten tím není jistý. Přemýšlím nad Ríšou, kterýho tady znáte taky, třeba z Třech fotrů, anebo z Rogue Tradera, ale chtěl bych udělat prostě, když tak potom jedno hraní. Děkuju moc, Jitko. Tady je výhoda. Tady high ground hiding a tady
Jo, je to daleko už, to vidím. Tři damage! Kur. Tam už je kamarád, ne? Doufám. To není vůbec fér. Warrior, ten jsem asi nahoru spíš jenom jako skočí, ale já se tady bojím. Jo, oni dva se hledali, no, light. Jako... Už to nekomentuju vůbec. Tak pojď! Je svině, jsem se přesně bál, že se něco hodí, ten hajzl. Dobrý, já tam naštěstí redukuji jenom armor class, takže jsme v pohodě. Tak. Dobře, no, to už bych možná chtěl hodně, uznávám. Ne! Já, to mě tak sere tohle. Petře Kingu, čau, čau, čau. Prší, prší, jen se leje. Dávám mi to za utek, jsem to chtěla blesk. Dobre. Já mám pořád vet, tak dobrý. Za tři životy, perfektní. Tomu říkám bomba. No, to je pěkný, 9. Tak a já teď experimentuji, ale já si myslím, že tohle dává Lightning Bolt. A jak je mokrej, tak by to mělo dávat 1 až 12, ale mělo by to dávat víc. Ne? Protože, počkejte, já si sválně ho rozkliknu. A Colt dokonce taky, ok, tak to je cool. Takže já mu můžu dát tohle a nebudu vlastně plejtvat. Let's go. Dobrý. Jakoby předpokládá se, že se musím trefit, pak by to asi fungovalo, no, jasně. Myslím, že nás tady objeví ten hajzl. Jako zkusit to můžu.
Perfektní. Miluji tě. Miluji tě, Astarione. Tyhle, ten je tak silnej! To všechno, já to všechno normálně dám díky němu. Tak, máme další kombat za sebou. Tohle se, kombatu jsem se docela bál. Nebudu vám lhát. Od mě se od něj můžeš nechat pokousat, to je pravda, to můžu, viď? Water barrel, hele, to vezmem. Jo. Jo, ok. Best be on my way. What's hiding here? Čau, Maxi. Astrion Gay romance potvrzená. Ještě se rozmyslím. Jestli mě bude bavit, jako, jestli mě bude bavit nějak jako moudře a chytře. Proč to nerozjet na všechny strany, že? Jo, teď ho zase potřebuju. Asi to vypadá, že to právě nejde do toho kempu rovnou, protože jsem taky tak dělal. Hned první run jsem to takhle dělal. Maxi Kčego, vítám tě, děkuji za 13 měsíců, to je ošemetné číslo, no nejde to už nově. Nebo to jde tady odsaď, já musím tady odsaď, že jo, asi, to je takhle jako asi debilně udělaný. Myslím, nebo ne? Jo, je, jasně. Tak to jde, kecal jsem, samozřejmě zase jako vždycky. Ok. Stran těch prostě chce, proto se tak snaží. No a já mu tuhle tu motivaci samozřejmě nebudu brát. To je v zájmu grupy Spidey. Abych mu minimálně tu motivaci určitě nebral, že jo? Bych byl sám proti sobě. Be careful. There are traps about. Hele, já vlastně jako, já jsem vlastně měl romanci, já jsem hrál předtím, že za holku a v tom prvním ranu Elionko jsem měl romanci s Galem a s Willem, to je všechno. Hrozně jsem chtěl s Shadowheart a nevyšlo to. Takže já jsem vlastně jako otevřený relativně jako všemu. Teď se o co myslí, že má navrh, ale pak mu nedokáže říct ne. Přesně, tak to bude. Romanci s Romanem, no jasně. Měl dva chlapy jenom, byl velmi cudný. Přesně tak. Takže náhoda, to bude velmi zajímavé. Já jsem sám zvědavý, no. With pleasure. Rande s Méďou? Rande s Méďou ne. Jo. Jo, vlastně ještě chapadláka. Já jsem ještě s Mindflarem jsem se pomilovala.